Žárlil jsi, když jsi viděl tuto fotografii v Skvif? Byla to zrada jako kráva. Žárlil jsem. Tohle to bylo něco speciálního, co jsme měli mezi sebou jako s Jornem a on potom... To bylo jak s tím smekem, no, prostě. Na chvilku se odtrusně máš toho člověka jako pod kontrolou a prostě kudlo dozad, no. Ale tak jako je fakt, že to už měl jako natrénovaný se mnou, že... Mm-hmm. Jsem byl rád, že jsem mohl být takový odrazový můstek pro to, aby... Na tobě se naučil líbat. Chlapi. Hmm. Může. Kdo to může kdy říct? Nevím. Jenom ty?